Tak za hráče za kabinu přišel dnešní utkání s Pardubicemi B hodnotit Patrik Fajmon. Patriku, poprosím tě o tvůj pohled na zápas, jak jsi ho viděl dneska ze svého pohledu? Ze svého pohledu já si myslím, že jsme odehráli super zápas. Od začátku jsme jeli, jak jsme si představovali, dali jsme tam góly, bránili jsme, tak jak jsme si říkali na videu, a za mě parádní výkon. Zhráli jste zase se soupeřem jako v minulém kole, který bojuje o vyhnutí se přímým sestupu. Byly ty zápasy v něčem podobné nebo úplně jiné? No, tak jako věděli jsme, že budou mít sestavu, se kterou hráli minule, že si natáhnou nějaký hráče, že budou chtít udělat body, a ukázali, jak jsem říkal, ukázali jsme se to na videu a šli jsme do toho, jak do každého zápasu, a dopadlo to výborně. Strašně důležitý je vstup do utkání a první branka. Říkali jste si komu něco s trenérama, že ten vstup do zápasu musí být doma, jako, že vletíte na soupeře? Jo, tak určitě, zvlášť doma se většinou do toho zápasu vždycky se musí vletět, ale doma je to podstata. A vzli jsme do toho dobře, dali jsme první gól, což pak se hraje jako líp, když nám to napadá první, a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Ty jezdíš semka z Brna hostovat, je teďka hraješ celkem pravidelně tady za Třebíč. Je to lepší, než jezdit sem a zase zpátky do Brna třeba do New Yorku? Nebo ti to nevadí? No, tak jako nevadí mi to. Třebíč je kousek od Brna, takže jsem tady za chvilku. Já jsem rád, já mám teďka dost zápasů týdně, takže jsem za to rád, že jsem ušel. Ta první liga teď, nebo šance liga teď, měla hodně nahuštěný program. Ty jako mladý hráč, jak to zvládáš fyzicky? No, tak samozřejmě tam musí být dobrá regenerace, takže když mám nějaký jeden den volno, takže si udělám dobrou rege a zatím jako zvládám, zatím dávám dobře. Týdenní přestávka vás teď čeká, jaký budeš mít program? Teďka budu mít neděle, pondělí volno. Jsem měl teďka 4 zápasy týdně, takže budu mít teďka 2 dny volno a pak v úterý se budu hlásit zase tady a uvidím pak podle programu, jak to bude na Kometě a jak to bude tady. Rozhodujících potom posledních 7 zápasů, co v základní části, co si myslíš, že podle tebe bude nejdůležitější do těch 7 zápasů? No, já si myslím, že důležitý bude, když budeme hrát tak, jak jsme hráli teďka. Pokud odehráme stejně kvalitní zápasy, jak teďka jsme hráli tady ten poslední s těma Pardubicema, tak si myslím, že nějaký body se sbíráme a myslím, že si tu první křížku udržíme. Dobře, já děkuju a hodně štěstí do dalších zápasů. Děkuju.